naše facebookové stránky facebook.nasedadio.cz. Těšíme se na vaše doporučení na filmy, které byste měli vidět v kině. No, tak dáme si písničku. A potom vám řekneme, jak to dopadlo. Přesně tak. Prosím tě zastavit, potřebuju si odskočit. Patriku, nedělej si ze mě prdel. Co jsme se tě ještě ptali? Já fakt ale potřebuju. Vůbec, zbláznil ses? Mohl si před chvilkou. Jenže před chvilkou se mi nechtělo, chápeš? Ne, nechápu. To bylo asi před minutou. Nebylo to před minutou. Tak mu prosím tě zastav. No, nebudu mu zastavovat. Musí dostat lekci. Ježiši, chápeš, že se ti tady pochču, jestli mi nezastavíš? Patriku, prosím tě, uklidni se a ty mu zastav. Kde asi? Tady není kde. Dělej. Děkuju. Ten mobil si tady nech, ne? Vydržíš chvíli bez něj. To si snad dělá prdel, kam to jde? Děláš. Stáhni to, prosím tě. Patriku, kam jdeš? Mě neříkej, že jde k tomu lesu. Co tam dělá pro Krista? Teď máme čas, nech ho. Nech ho. Teď mohl krásně chcát tady, ne? Tak asi šel kadit. O kadění nic neříkal, říkal, že jde čurak. Tak třeba je mu to blbý říct, že potřebuje kadit, ne? Kadit mohl doma. Skadit nebo co? Tak byl jsi nebo nebyl jsi? No, jo. Hlavně jsi vykřikoval, že potřebuješ čurat. Prosím tě, je tohle nutný. Jedem. Přišel prý před týdnem, že se jako rozhodne jíst maso, jo? To jako úplně? No
nějak úplně prej. Což je výborný, pač oni teď nevědí, co mají vařit. Protože kluk je vybíravej, nesmí ani smažit na sádle. No tak ono je to dost rozšířený mezi mladýma teď. Lenka taky hlásila, že jim holky doma furt dělají nějaký naschvály. Jo? Teda kdyby si něčem takovým přišel Patrik, tak bych nechal normálně vyhladovit. No ty jo. Odříz bych ho od peněz. Mě neříkej, že by si to za 3 dny nerozmyslel. Ono je to taky ale pěkně drahý teda. To je ten problém. Právě, já si myslím, že se na tom každý akorát napakuje. To je prostě jen taková móda. Jenom táhy z lidí prachy. Ono má i od pravěku přece lidi, že ho maso ne. Jo, ale ta Lenka prostě nakoupí nějaký ty šmakovní nebo co. No. No a oni pak řeknou, že je to jako nejí. Ježišmarja, co s tím pak dělají? No to vyhazujou nebo co? A ne, no tak ona to sní, že jo, ale Petr to nejí. No. Ach jo, já nevím, co blbnou ty lidi s tím. Kde jíst? Jestli máš hlad, tak ti dám housku. Chceš teda něco? Když tak potom. Dobře. Ale mohli bychom se zastavit v Sojuzu, ne? Vy jste teda opravdu drahoušci. A všechno to jídlo jsem jako dělala proč? To v pohodě, dojím jak večeři. Ale asi bychom měli, ne? To už je trochu tradice. No, tak si tam zastavte, no. Co, Patriku? Stavíme tam? A za jak dlouho tam budeme? Já nevím, asi za 30 minut. Mm-hmm. Ti říkám, jestli máš hlad, tak ti dám housku. Zatím dobrý. Tak, vybráno? Tak říkejte. No já nemusím nic. Co si asi dáš, ne? Já poprosím ty výpečky. No tak asi ten vývar. Hovězí vývar, prosím. Jednou. Mhm. Co, Patriku, výpečky? Asi smažák. S ranulkama? Smažák můžeš mít furt. Tak já nevím, mě to jedno. Jestli něco zajímavějšího. Stejně to platím já, tak je to jedno, ne? Tak ty výpečky s kolou. A 2 nálku piva. Kam jdeš? Potřebuji se zavolat kámošovi. Volat můžeš potom, sedni si. Snad taky prohodíš pár slov s náma, ne? Ale ono to čeká, chápete to? Nechápeme, visíš na tom furt. Co prosím tě potřebujete řešit teď tak důležitýho? Potřebujeme něco zkonzultovat. A co? Herní klávesnice. No je ve obchodě, nevyzná se v tom, tak mi psal. Máš na to 5 minut, za chvíli donesu jídlo. Děkuju.
Patriku? Patriku? Rozbil, prosím tě. Ten mobil dáš sem. V pohodě, už jsem to vyřídil. Řekl jsem ti, že ten mobil dáš sem. Co děláš, prosím tě? Bude to. Můžeš nám říct, kde jsi byl tak dlouho? Co? Telefonoval jsem. Venku. Jo, a kde venku jako? Nechte toho, pro boha. Patriku. Já nevím, prostě venku. Že jsem tě tam neviděl. No tak hezkou atmosféru jste tady udělali. Jsme se mohli najít v autě a nemuseli utrácet za hospodu. Máš nějaký zdravotní potíže? Ne. Tak proč tajíš, že jsi byl na záchodě? Budeš se mnou mluvit? Co je s tebou? Je mi blbě. Tak když je ti blbě, tak to přece můžeš normálně říct, ne? Zvracel jsi? Nejedeš v nějakým svinstvu, doufám. Ne, ježiši, je mi špatně, já se z toho auta, nebo já nevím. Tak proč to neřekneš? Jsi mohl vzít kinedril? Chceš kinedril? Já ti dám kinedril. Ježiši, děláš ty vole, malem se naboural! Jsi s tím mobilem ale vážně nemocnej. Co to je? S kým si to píšeš? Dej mi to. Nech toho, co je to? Jak to mám vědět, když... Co tam je? Rozumíš? Chci vidět, jak si honíš v autě teď, jako na téhle fotce. Dej mi to. Sedni si okamžitě! Co seš to do prdele zauchyla? A má to uložený jako nějaký nezvedat. Chápete, že si kámoš dělá prdel? Jaký máš kód, dělej. Nezastav. Co je? Zastav někde. Nemůžu tady zastavit, co je? Co to je? Dej mi to! Kdo je to? Ukaž mi to. To nejsem já. Co jak nejsem já? Zastav tamhle. Ukaž mi to, dělej! Ježiši Kriste. Ne. Patriku!